Ester Krumbachová patří neodmyslitelně k filmové české nové vlně 60. let 20. století. Byla režisérkou, dramatičkou, spisovatelkou, scénáristkou, výtvarnicí, scénografkou a zejména návrhářkou filmových i divadelních kostýmů. Sama o sobě jenom napsala, že kromě prostituce a hrobnictví provozovala snad všechny možné profese. A jeden z uměleckých partnerů a také zároveň její třetí manžel, režisér Jan Němec, o ní řekl, že Ester Krumbachová byla můza, jakási šedá eminence filmů ze 60. let. Byla talentovaná, psala, tvořila kostýmy a návrhy, ovlivnila nejen mě, ale i Věru Chytilovou. Otakar Vávra a Karel Kachyně natočili jejich nejlepší filmy ve spolupráci s ní. Pozitivně ovlivnila český film. Narodila se 12. listopadu 1923 v Brně v rodině slovenského obchodníka. Bydleli na Údolní ulici. Během války se účastnila protinacistického odboje a prodělala totální nasazení v Berlíně. Po osvobození se přihlásila na brněnskou vyšší školu uměleckého průmyslu. V oboru užité malby a grafiky. Studia dokončila v roce 1948. V období začínající komunistické totality zprvu nenašla uplatnění a vystřídala řadu dělnických povolání. V roce 1954 odešla do divadla v Českých Budějovicích, kde začala pracovat jako kostýmní výtvarnice. Po dvou letech odešla do městských divadel pražských a nakonec jejího talentu všimlo i Národní divadlo. Na počátku 60. let objevila svět filmu, který ji natolik učaroval, že všechno ostatní ustoupilo do pozadí. Prvním snímkem, na němž se podílela, byl Muž z prvního tisíciletí z roku 1961 režiséra Oldřicha Lipského. Během pouhé jedné dekády se prosadila nejen co by autorka výtvarné koncepce, ale často i jako spoluscénáristka. V dílech mnoha českých režisérů, patřících k vrcholům české kinematografie. Pečeť jejího osobitého výtvarného cítění nesou takové filmy jako Kdyby tisíc klarinetů Jana Roháče a Vladimíra Svitáčka. Sedmi krásky a ovoce stromů rajských jíme Věry Chytilové. Démanty noci, oslavnosti a hostech a mučednici lásky Jana Němce. Všichni dobří rodáci Vojtěcha Jasného. Kladivo na čarodějnice Otakara Vávry. Valérie a týden divů Jaromíla Jireše nebo Ucho Karla Kachyni. Sama dostala šanci režírovat pouze jediný autorský film – a to svéráznou komediální hříčku Vražda inženýra Čerta s Jiřinou Bohdalovou a Vladimírem Menšíkem v hlavních rolích. Občanské postoje po srpnu 1968 a účast na trezorových dílech jí vynesly počátkem normalizace nálepku Opora kontrarevoluce a zákaz práce u filmu a televize na dlouhých 20 let. Během té doby pracovala doma, kde vyráběla šperky, malovala šátky a pohlednice, a také přednášela na několika zahraničních filmových školách. Výjimečně se mohla v roce 1983 podílet na výtvarném pojetí filmu Faunovo velmi pozdní odpoledne Věry Chytilové. Po listopadu 1989 se opět mohla vrátit k filmování, ale navázat na poetiku 60. let se jí nepodařilo. Poslední její velkou uměleckou aktivitou byly návrhy kostýmů pro filmový debut Petra Václava Marian v roce 1996. Těžká nemoc, umocněná letitou závislostí na alkoholu, ukončila její život 13. ledna roku 1996 v Praze.